Dobré, v hospodě Cement a Tomcat. Nebo Tomcat nebo Rady. Tak to je AP kráva. Nazdar Vojto, ty vole. Jinak jsme tam byli do 4 hodin do rána, potom to tam skončilo, jak jsem zjistil, že nejede metro, tím pádem mi ujel první vlak a musel jsem jít potom přes Ústí. Kámo, ty jsi měl jednu práci, ty zůstával na té afterparty až do konce, abys přečkal, vole, na vlak, kámo. Jak jsi ho mohl prosrat? A ještě jet přes Ústí, copak nevíš, co se tam teďka děje? Přijel jsi normálně, nebo jsi odhoven? Buď opatrnej, tam je to teď nebezpečný, ty vole. A kde je ten easter egg? Já žádnej nevidím. Ty vole, portál! Beru. Skurvy synu, Tutoriálek. Potankuju, nemáš zač, šefy. Už na mě pojď. Ty vole, ta AP kráva je taková prdel, kámo. Ten krab mě zabíjí. Počkej, krab fajtí zpátky. Krab má nůž. Radši má, kurva, krab nožík. Tak Katarína zkouší hrát videohru. Já nemám Ignite. Aha. Co to mám za ty čepice? Začnou se za chvilku spawnovat bílí kamarádi. Co? Počkej, to já tady jako nechci. Ať už ti myslíš cokoliv, tady nejsiš u Landy na koncertě, trochu se uklidníme, jo? Jako sranda a tak dále, ale takový ti chlapi v bílejch prostěradlech, vole, se špičatýma čepicema, ty mi tady fakt jako nechcem. To ve skutečnosti nejsou cosplayři, vole, Kespra, toho ducha. A oni mě zkusí zabít, co? Nebo já, kdybych byl oni, tak se zkusím zabít. Teda jako, a myslím to jinak, jakože, jako Alistára, víš? Ale zase chyběl Ignite, ty vole, čo chybalo iba milimetre. Měl vzít zase jednoho poťáka do zásoby, i když já ho ani nepotřebuju už, ty vole. Už jsem velký kluk. Sorry, chlapci, já jsem vám to nechtěl vyplašit. Jsem si říkal, že když po ní vystartuju, tak vám ji vyplašám. A moje čepičky! What the fuck? Co to je? Co ta kurva je? Oni jako přišli každý jeden za jednu čepičku, nebo co to má být? Oni healujou? Ne, když oni utíkají pryč, co to plácáš, vole? Čepičky! Vydrž, já dávám cooldown. Ok, pryč. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Už jsem tady zas ex. A tak zkouší to strejda, to cením. Ale moje AP kráva je někde jinde, sorry šéfe. A nevím, jestli má cenu, abych tady něco zkoušel. Haha! To má docela divoce to hraješ teda, ale. Jsou tam štítečky, pojedeme amplifying to. Kolik máš těch čepic? Co to kurva je? Ředitel. Jsi jak vole na hiphopovém koncertě do prdele. Přesně tak vole, CEO of čepice. Ajajaj, moje čepice! Frixa je fakt vyloženě čepiča. Haha, už tam byl poro, hele, bylo jich tady tak 10 000 těch porů. Máš čepiču za to, že z vole seš hrál draka? A minus čepice, jdeme sbírat! Čepice! Čepice, já sbírám.
A já mu potřebuji Magi, kurva, trolem pro čepice, vole, a přicházím o stakáčky. Vidíš? Není Serafín ult, není zábava. Čepice! Moje čepice! Moje! Stání v prdel, vidíš? Intrul 100 pro čepice. Počkej, tady ten klobouček chci já. Ne, ten je můj, ten je můj, ten je můj. Táni, zmrde! To je hajzl. Posera. Tak jsem zemnul, já koukám. Aspoň mám ten jeden kill. Hehe, ten Teemo blind. A překvapko! Nádherná práce, šéfe, dobrá souhra. Kanona a jdu za váma. Vás teda volit nebudu. Jak to jde, bejku? Kuťa! Okay. Ten true damage to cítí, koukám. Jsem bejtil, až jsem dobejtil. Mechanics, vole, mechanics. A ne, jestli tam mám hrát tu Lichbane, asi jo, teda. Potom když tak koupím možná místo bot, spíš, že raději koupím ten kosmík. On má fakt meč, ty vole. Čepica, nice. A jsem bez čepice. Tady bude Zaya, o co? Našel se mi. Tady půjčuji jenom stakáček. Ale třeba na tuhle to účko potřebuju, podle mě. Tady si myslím, že bez účka bych to měl hodně těžký teda. Takže za sebe. Ještě je tam čepice, ale... Okej, okay, zabij to. Ne, já nemám asistence. To je mi ten Magi govnu. Okej. Chci já to hrát pomalu a jakmile udělají chybu, tak já je naflešu. Akorát my nemáme frontline, žádný. Tak já to budu muset flashnout. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Jako, udělal jsem hodně, chlapci. Je to na vás. Tak pojďme k kucí. Finish. Teď to prostě jdeme finishnout. Já jenom musím hledat flanky a nemám vardy, že jo. Jakmile o mě ví, tak jsem v prdeli. Třeba aby nevěděli, kde jsem. Nemám cooldowny, nemám cooldowny. A dáme to ročné, no. Já myslím, jak bude Alistar dobrý do Kataríny a ono je to obráceně, kámo, já ji nemůžu trefit kombo. Já jsem měl flashnout s kvéčkem, to pak nedožne. Ale pak jsem se bál, že prostě vole bez flashe to bude velký špatný, no. Tak je to na tobě, hvězdičko, ty vole. Musíš to ubránit proti třem. Kolik máš? 40 vteřin. A to je docela doable, podle mě, i když bude to těžký, jako. A když si doplníš nějaký wave clear, něco, možná, že by. Jdou teprve dva, třetí dobíhá. A bude tam Elder, no. To je hodně čepic.
Toho barona? Pojďme toho barona, pojďme barona, čepice si pozbíráme potom. Mám? Baron, Reset a Elder. Dobrý, nice. Reset a Elder. Musíme to sjednout, oni ho budou rushovat. Clearněte ty wavy. On bude mít hodně životu, je to druhý Elder. Jenom clear těch wave a jdeme. Frixa to stíhá podle mě. Mám pick. Nice. Good job. A jdem prostě. 70 vteřin dev timer, vole. Nepotřebujeme ani wave, jdeme pro inhibitory rovnou. Nebo inhibitor a Nexus. Dva budou mrtví, akorát nemám flash, takže nás nesmí vyzbírat Katarína ze zájou. Honem, nebo mě praskne močák, ty vole. Jsme ve čtyřech, jo? Nemáme Frixu opatrně. Máte jak zhodit ten benší? A jsme asi Danzo. Pěkný kick. Dvacet vteřin ještě máme čas. Nice. Hrajeme pro Nexus. Já se pochčiju, musíme to finishnout. Žižiš! Tak se chcát hrozně. Tyba. Nevím, kdy se naposledy takhle tryhardil normálku, ty vole, ale měl jsem hodně čepic.